The G's ain't supposed to drop. Který jsem poprosil na váze, ať do sebe neskáčou, oni se normálně na to stejně vykašlali. Já tam mezi ně poprvé v životě skákal, už jsem si připadal jak trotl. Ale já jenom doufám, že o to spíš to budete zajímavý. Je tohle pravidel bare knuckle. Je to do 77 kg. Oba navážili. Jako prvního do modrého rohu pozvu 20letého, 174 cm vysokého. Zápasníka, který má zkušenosti i z BKFC. Byl v Anglii se porovat. Má hlad, prostě ten tam jde a má hlad. A je to Jinek Shelby Hospodářský! se mu postaví takový záhadný kluk.
Já totiž vím jenom, že je z Ukrajiny, nic jiného o něm vlastně nevím, jako. Takže zavolám mezi nás Alexandra Atajonce! Если смотришься в глаза мне, то поймешь, что я не умею маневрировать, настолько прямые хлопы. Босиком через гром понял боль за спиной 5 людей без брони прямо в дом. Я двойной станков, символ святой бог. 20 лет, несмотря на боль, несмотря на боль. Я самурай до конца против шакалов. Буду биться, чтобы сниться зимой, стелить себе целиться. Я самурай, мне в помощь стихия. Я самурай, честь принципа мира. Я самурай, успех это мое упрямство. Я самурай, а не какой-то анонсный. Я самурай, мне в помощь стихия. Я самурай, честь принципа мира. Я самурай, успех это мое упрямство. Я самурай, а не какой-то анонсный. Я ранен, брат, но я самурай. Я чистый в телах, попаду я в рай. Сколько бы не был сильным, летели в край. Стоять я буду на ногах, звездой края. Слышь, это мой меч, в нем много крови, это моя дичь. Tak, teď se nám ukáže jedničku. Rozhodčí zkontroluje zápasníky. Já poprosím borce do středu ringu. A jdeme na to! Jdeme na to! Come on!
už je můžeme vyhlásit, pojď. Hele, je to jasný! KO! Shelby! Shelby, Gabry, pojď. Já si myslím, že ten je úplně v pohodě, ten má radost. Počkej, oni ti to trošku ošetří. Ale to povinnost mi dělají práce. Hele, u toho můžeme udělat ten rozhovor. Hele, PKFC, jaký to bylo v rychlosti? Ale takhle, dozvěděl jsem se pár dní před zápasem, tak jsem tam byl úplně bez přípravy. Ale myslím, že jsem úplně ostudu neudělal. Udělal jsem krásný zápas, si myslím. A kdo má nějaký hejty proti mě, tak jde do píči. Přesně, já mám ten samý názor. Podles! Na dnešek si se doufám připravoval, ne? Je jasný, trénoval jsem je staráček, Lubičko a takhle s těma, ale klukama jsem se šípal, takže je bych chtěl taky pozdravit. Chtěl bych tady pozdravit své kamarády, kteří se mnou přišli, Míra Korner, Patrik Vít, Jan Zaňka, Anička Čermáková, Roman Štícha, můj táta a tu výhru bych chtěl věnovat mému tátovi, který má 19. dubna svátek. Mám tě rád, táto! Světská